Otec tam jde na cestu. On jde na cestu, sám. Ty taky robí tvoje kozy, kozenky, ale ty ale nevíš, že by to nebylo úplně dar. Jak nebylo darmo, ty nás chytnu tak jako a po paštěce dostanem. Ale protože se má jaká ta zítra, tak podle starých pravidel, ten, kdo jí může dneska, musí doslat flašku s jo? To jako ten vršek. No vaše. Ten předklácání. Vaše. Tož já asi s tebou půjdu. Já i Aneška. Aneška. Aneško, vítáč. Aneško. My pivo pijeme. Už je nějaká hrana v podvoře. Proč se nedostali naše tlenčaní do nepohodě? S největším paskřivcem jediný pobíjá špinisko. Žízeň za mě. Žízeň. Co vy dva tady zmýšláte zase? My jdeme, Aneško, do lesa. Do lesa. Vy dva do lesa. Do lesa na dřevo. Na dřevo. Vy dva jste v životě dřevo nedonesli. Každý rok tam chodíme. Já bych zajímalo jenom, jestli o tom ta tvoje Andula. Ne, ne, Andula o tom určitě ví. Thank you.
začínáme stěhovat. Nevím, kdo to dostal, tu vlajku. Oni se o to poprali.